Podívejte se na něho! Ale tak to nepůjde, bo. To je normálně, jak to je Henry Rollins. To byl Henry Rollins, ty vole. Já ti kývnu, jo? To byla ta druhá půlka zkoušky. Ne, já už se chytil, ne, ty vole. Já se tam právě vyhodím. Jeden. To není obluva, neblbost. Kurva má palec, ne? Má palec, má mikrofon.